normální. Fakt, já jsem dráci už tam prolít, už zvonili. Jo? Jo, fakt ale, už ten pár let teda. Teď tě zvoní telefon. Že jsi nic? Jo, to už je trošku lepší. Veď se opatrý, nejsem větovat. Ne, je to dobrý. Nejhorší jsou ty hecíři, ale opatrně. Umí. Ale to si uhrabeš.